Takže knížka My tři cvoci. Je to knížka o třech sourozencích, dvě holky a kluk, a o jejich dobrodružstvích v rámci třídy a v rámci rodiny. Ta knížka se moc dobře nečte, nevím, jak je to možný, ten slovosled je občas takový trošku nečitelný, bych řekl. Každopádně nejprve se seznámíme se základním dějem, a to sice dozvíme se o těch třech sourozencích, co jsou zač, a hned následně se dozvídáme, že jednomu jejich spolužákovi se ztratilo úplně nové kolo. Děj se tedy bude odehrávat, nebo bude se točit hlavně kolem nálezu a pátrání po tomto kole. Děti vlastně, protože matku mají velice starostlivou a podobně, tak nesmějí moc dlouho zůstávat venku, tak si jednoho dne u své tetičky, ke které chodí, ona má zlomenou ruku, u ní chodí pomáhat, tak si vyprosí, aby trošku mamince zalhala do telefonu, že děti se u ní zdržely, a oni se mezi tím vypravují na pátrání po ztraceném kole, protože měli takovou pojeli myšlenku, že ten hoch, který to kolo ukradl, o němž si teda myslí, že ho ukradl, takže kolo samozřejmě nebude používat přes den, ale spíše se na něm bude chtít projet večer. Oni tedy dojdou k tomu domu, odkud očekávají výjezd toho hocha, ovšem srazí se tady s jakousi starší dámou na kole, která jim vysvětlí, že jezdí takhle v noci, aby nebyla pro posměch celé vesnice, že si kolo půjčuje od svého vnuka a velice ráda se takto na večer projíždí, takže první pátrání skončilo pro naši trojici neúspěchem. No, jak jsem říkal, ta knížka se opravdu nečte dobře, občas je to takový chaotický, ocitáme se opět ve třídě, probíhá tam volba třídního předsedy, je nějaká zmanipulovaná učitelkou, která si nepřeje, aby předsedou byl ten hoch, který vyhrál, protože jeho otec je velice hádavý a nedělá to dobrotu na třídních schůzkách například, takže za trest on předsedou být nemůže. Náš Filip dostane opět nakládačku za to, že nechal v úvozovkách opsat úkol, a ten dotyčnýho potom, když on to prozradí učitelce, tak ho zmlátí. Pokračujeme doma v rodině, kam dochází jakási stará paní, která pomáhá s úklidem, ale pomáhá tak jakoby v úvozovkách, spíše se jedná o charitu od té rodiny, protože ona většinou nic nedodělá a musí si to potom dodělat všichni sami. No a jedna z těch sourozenců, ta dívka, odchází k té tetě, která má tu zlomenou ruku, a tam od ní dostává nový svetr, teta jí radí o novém účesu, takže je to takový teďka dívčí částečně, celkem se tam vůbec nic neděje tady v těch dvou kapitolách. Když ona se ovšem vrací, tak potká toho hocha, o kterém si myslí všichni, že ukradl to kolo, a on vede za ruku malého pětiletého chlapce a vypráví mu, že má doma míč a že ten míč mu dá, a ten míč bude toho malého kluka, a on, že si s ním bude chodit kopat, kdy on bude chtít, a tak dále. Takže ta holka začíná mít jiný názor na toho hocha, protože jí začne vrtat hlavou. Přece to není takový grázl, aby krat kolo, když dokáže tady s malým klukem jednat jako s dospělým a nebojí se, že se mu budou spolužáci a ostatní posmívat. Takže ten chaos se v té knížce objevoval stále. Potom jeli na třídní výlet všechny třídy, takže tam se Pip s Jardou, Jarda to byl ten, na kterého padlo podezření, že ukradl to kolo, tak se trošku dali dohromady. Zpřátelili se malinko, i když ten Jarda mu od začátku dělal samé potíže. No a když se vrátili zpátky, tak ve třídě zase jistý Vašek se projevil už dříve, ale teďka ještě znova a více jako velice roztržitý hoch. No a Pip tedy navštívil tajně jeho garáž, kde Vašek vyprávěl, že něco vyrábí. No a tam zjistil, že tam stojí Jardovo kolo. Všechno se potom vysvětlilo. Vysvětlilo se to tak, že Vašek ve své roztržitosti si Jardovo kolo, ale to ukradené kolo, které padlo na Jardu. Takže Vašek si to kolo půjčil, dojel si s ním domů pro úkol, ale zapomněl ho nechat stát v té garáži. Už na to úplně zapomněl, takže když se vyšetřovalo, kdo kolo vlastně ukradl, tak se k tomu nemohl nějak vyjádřit. No, Pip to tam našel
A všechno vlastně dobře dopadlo. Dopadlo to dokonce tak, že protože ten Vašek byl takový velký vynálezce a stále něco vyráběl, tak v garáži se našly ještě zhruba dvě rozebraná kola. No a Vašek tedy nakonec vyzval Jardu, na kterého padalo to podezření, aby mu pomohl v garáži a sestavili spolu dvě kola, to znamená vrátili zpátky dohromady Vaškovo, které on rozebral ten svůj vynález a postavili ještě jedno kolo, které potom dostal Jarda. Takže vlastně všechno se to udobřilo, všichni se dali dohromady, všichni se skamarádili a nakonec i ten Jarda, který na začátku vypadal, že touží po kole až tolik, že ho ukradne, tak kolo na konci takovýmto způsobem získal. Jinak opravdu bohužel nic moc, čtení chaotický, ještě ten slovosled, moc se mi to jakoby nelíbilo, ale když už jsem to rozečet, nemám ve zvyku knížku nedočíst, takže jsem ji dočet. Dobře to dopadlo, ale moc nedoporučuju. Jinak Mitři cvoci knížka.